Vítám vás u dalšího review. Dneska tady máme další figurku z očekávaného druhého filmu Transformers Revenge of the Fallen. Tentokrát se jedná o preview figurku Soundwave, která tady společně s preview figurkou Bumblebee vyjde jako první. Neříkám, že u nás, protože preview figurky z jedničky se k nám taky vůbec nedostaly. Nicméně oficiálně na světě vyjdou jako první, dokonce teď už jsou zahájeny předprodeje, protože tento měsíc vyjdou společně s Leader Optimem. A podle obálky je tento Soundwave Triple Changer, mění se na Cybertronskou stíhačku, potom jakýsi satelit a robota samozřejmě. Já jsem k tomuhle přistupoval celkem pozitivně, říkám si, je to logické, že se mění vlastně v satelit, pak se nasere, promění se ve stíhačku a poletí si to s lidma na zem vyřídit. Nicméně oba ty módy jsou téměř shodné. Momentálně se koukáte na mod stíhačky, tady má vlastně čumák, tady má křídla a tady má střelu Revige. A transformace je opravdu jednoduchá v ten satelit, ale nicméně nejdřív se podíváme na Soundwave zblízka. Hrozně se mi teda líbí tyhle ty jeho modré části. Nevím, jestli budou mít ve filmu nějaký význam, jestli to nejsou nějaké třeba sonické zbraně. To je určitě nejpravděpodobnější varianta. Když se podíváte tady, tak na těch částech má taky další sonické zbraně. Tady taky. Tohle co by momentálně mohl být jako pohon, jako trysky. Tyhle ty dvě. A kdyby se ho otočili z druhé strany, tak uvidíme, že tady má vlastně Soundwave hlavu a tělo. A to už vlastně vypovídá, že transformace je opravdu lehká potom v robota. Že vlastně je to jenom převrácený Soundwave. Tak, a nyní už k samotné transformaci. Transformace na satelit, jak jsem říkal, je celkem jednoduchá. Stačí si jenom pohrát s těmahle křídlama, které přesunete dopředu. Otočíme. Tak. Tyhle ty dáme trošku víc na stranu. A tyhle ty výrůstky modré, ty dáme do téhle polohy. A tohle to je Soundwave v modu satelitu. Stíhačka vlastně lítala jakoby takhle a mod satelitu stojí takhle. Jo, tady ten čumák celý, ten je strašně jako pohyblivý. Co bych chtěl ještě k tomuhle Soundwaveovi říct? Může, když máte fantazii, můžete ho transformovat třeba do 20-30 modů, podle toho, kolik toho vymyslíte, protože opravdu všechny části jsou šíleně pohyblivé a jde s nima dělat téměř cokoliv. Takže není problém třeba použít tuhle tu spodní část, dát ji úplně jinak a udělat třeba si úplně nový satelit, jo? Takže Soundwave nemusí být triple changer, může to být třeba six changer, jako six shot. Máte tady opravdu šílené množství možností a variant.
A teď se podíváme na jeho třetí mod, tohle co byly oficiální dva mody, které mají prostě potvrzené, že tam jsou i na obale. A teď ten třetí mod, ten robotík, který je asi nejhlavnější.